Víte, kolik vás stojí jedno triko? Pár stovek, možná míň, když vychytáte akci. Ale to podstatný na žádný cenovce nenajdete. Vodní průmysl nás dneska zasypává víc CO2 emisema než všechny letadla a lodě dohromady. Chcete to změnit? Fjällräven dělá věci, co něco vydržej. I 10 let na zádech a stovky výprav do přírody. Stačí, když se o ně budete starat. Ale co vám budu? Vy to stejně víte nejlíp. Jaké produkty Fjällräven máte? Tak já mám tento kanken baťůžek, který jsem dostala od manžela. Mám tuhle košili od Fjällrävenu Ovik, mám tenhle krásný zelený batoh. Já mám od Fjällrävenu tuhle pánskou bundokošili, která je teda původně mýho kluka. A jak dlouho už je používáte? Já jsem ho našla pod stromečkem už před 5 lety. Tak tady ten podsedák mám 5 let a koupila mi ho moje manželka, protože věděla, že se z ní posadím na zadek. Asi tak 2 až 3 roky. Přes 6 let. No a co všechno už s váma zažil? Je to sice městský batoh, ale vůbec se nebojí turistiky, takže už jsme byli v Krkonoších, v Itálii, v Dolomitech, v Tyrolsku, v Rakousku. Prošla se mnou japonskýma horama, kdy jsme trávili 7 dní na stezce Kumarakodo. Jak byste vyslovili název naší značky? No vzhledem k tomu, že jsem z Chocka, tak u nás se to říká Fjällräven. Fjällräven? Fjällräven. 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 My doma říkáme Fjällräven. No a to je všechno. Jděte i vy s námi vaši dlouhou cestu a ukažte, co může vydržet jeden kousek vybavení. Fjällräven. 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 Fjällräven.